Legenda praví, že pokud se vám pod tímto videem podaří dát 3300 lajků, tak si Jeník dostane do Mastera 1. Ne, vážně, zkuste to. Ale zbývá mu tam už jenom 1400 životů. Dává teda Legenda na hlavní věž, což si myslím, že je trošičku zbytečný a trošičku naivní, ale... Třikrát Valkyrie, 10x Mega Minion, 13x Inferno, prosím, teďka by měli padnout komonky. Čau, já jsem Jeník, vítám vás u nového videa, u nového Clash Royale a dneska tady lidi máme Clash Royale natáčený opravdu na poslední chvíli a to z jednoho jediného důvodu. Když se jen tak jako podíváme, tak si můžeme všimnout, že do konce sezóny zbývá 14 minut a přesně 17 vteřin a my se teďka jdeme pokusit ještě takhle, než ta sezóna skončí, dostat se do Mastera 1, tím pádem si zařídit lepší draft čestku a tím pádem si zařídit i to, aby nás tu nerestartoval na 4000 trofejí, ale na 4300 trofejí. Jako klasicky ve většině rankových videí, tady mám nachystaný ještě nějaký ten opening, ale ten si z jednoho jediného jednoduchého důvodu uděláme až za chvíli. Já si myslím, že teďka to nemusíme vůbec zdržovat. Chybí nám teda jedna hra do 4900 trofejí. Myslím si, že to můžeme dneska dát. Předchozí dvě sezóny se nám to podařilo, doufám, že to tak bylo, tak by se nám to dneska mohlo podařit znova. To mě zrovna nepotěšilo, má tam Hoga, takže semka dávám minipeku, ta zničí tohohle Wizarda. A teďka lidi, bychom mohli přijít do counterpushe, minimálně ta minipeka by mohla dát hit. Nedala hit, je tam teda Skeleton Army. Lidi, riskneme to, musíme to risknout, dáme tam Miner Hog combo rovnou, doufám, že bude mít nějaký Goblin Gang nebo tak podobně. Je tam Goblin Gang, prosím. Vypadá, že teda ne, takže Hog Raider s Minerem je na věži, lidi, pravá věž začíná pomalu padat a tady tenhle ten rank push, tady tohleto video a ten zápas obecně začíná celkem dobře. Klasicky tady položíme teďka minipeku, aby zničila tohle Wizarda, protože ten tam z celého toho útoku ubere nejvíc. Hodíme tam teďka lock napřed a nějaká ta Skeleton Army, prosím. Peka hit, je to tam, Peka dala hit, zničila tuhletu věž a dostáváme se teda do vedení 1-0. Peka ještě teda dala dva hity na hlavní věž a lidi má Hog Raidera, což znamená, že bychom tohleto kombo mohli jednoduše úplně v pohodě ubránit. Doufám, že to natáčí, prosím. Nevím, co teďka přesně zkouší a pošleme teda takhle jenom Miner na hlavní věž, má tam teda ještě Royal Gianta, takže rovnou hodíme takhle fornisku z jednoduchého důvodu a to, aby se ten Royal Giant neloknul na věž, protože přece jenom když už nám tu věž má zničit, tak mu ji nechceme darovat jen tak zadarmo. Tak jo, má tam teda Exíka, hodíme teďka jenom takhle mušketýrku a minipeku na toho Exíka, mám tady nachystaný teda ještě lock, pravděpodobně ten Hog Raider se dostane na věž, jde semka teda ještě teďka ten lock a Hog Raider zničí tu věž, má totiž na vysokém levelu fireball, takže nám zničí mušketýrku na ranu. Boom, zep, tohleto jsem trošičku čekal, Hog Raider tam dává nějaký ty dva hity. A lidi, musíme tohleto alespoň vyhrát, jako. A jdeme rovnou push na tři lidi. Jako, my nechceme jít na levou věž, jo? To by nebylo ono, my musíme jít prostě push na tři hvězdy. Druhý hit, Hog Raider, třetí hit a ještě jeden, prosím. Ne, Hog Raider nedal čtvrtý hit, ale zbývá mu tam už jenom 1400 životů. Dává teda Legenda na hlavní věž, což si myslím, že je trošičku zbytečný a trošičku naivní, ale nebudeme mu to brát, nemá žádnou budovu, takže Hog Raider tady má zaručenou damage. Je to tam lidi, vyhráli jsme a doufám, že se posuneme do Mastera 1. Prosím. 4908 trofejí, 9 minut do konce sezóny a lidi, nám se tam podařilo dostat. Myslím si, že než se pustíme do další hry, aby to video nebylo jen takový krátký, tak se můžeme teda pustit teďka do toho openingu, co jsme si na začátku slíbili. Máme tady teda první free chestku. Jo, mám to nachystaný takhle z toho důvodu, aby se nám rovnou pomocí těch questů podařilo otevřít tady tuhletu giant chestku, takže vybereme tady za hraní komonek nějakou tu odměnu. A zbývá nám už teda jenom 15 těch pointíků a ty dostaneme za otevření 10 čestek, takže tuto giant čestku se vám tady ve slotu dneska otvírat nebudeme, protože ta se opět chystá na nějaký další větší opening, ale máme tady teda jen tak jako na začátek nějakou tu silver čestku, nějaký ty dvě gold čestky, aspoň nějaká dobrá rarka by tam mohla padnout. Zase goldy, jasně, 4x Betty, 6x Barbariány, Fire Spiritky a 5x Flying Machine. A teďka tady máme lidi opět klan čestku. Schválně mi napište dolů do komentářů taky, jakou legendárku jste jako poslední dostali z klan čestky, jestli jste nějakou dostali, jestli třeba ještě ne a tak podobně. A jdeme na to. Klan čestka.
1620 goldů na začátek, jedenkrát mini peka, halo? To jako nemyslíte vážně, ne? 3x Valkyrie, 10x Mega Minion, 13x Inferno, prosím, teďka by měly padnout komonky, teďka epiky i... 2x Exík. Tak to by byla tady ta clan chestka, která zase nepřinesla žádnou legendární kartu. Tak si teda jdeme teďka otevřít tuhle tu giant chest. Tady kdyby nám padla legendární karta, tak by to bylo opravdu, ale opravdu vzácný. Takže... Komonky, 246x Betty, vyhranou hru. Do konce sezóny už chybí jenom 7 minut, takže rychle lidi dáváme další battle, protože... chceme stihnout alespoň ještě 2 ty zápasy. Tak jo, zkusíme položit teda mušketýrku dozadu. Uvidíme, má tam Hogridera, takže já teďka vyhodím takhle jenom lock. A teďka rovnou minipeku, má teda Hoga na 11, nevím jestli to je teďka nějaký moderní. Teďka mi vlastně nedošlo, že jestli prohrajeme, tak dropneme a to nechceme, takže... Napravo je mušketýrka, spiritky skočily na věž. Základ je to neprohrát, přece jenom nechceme od toho našeho mástra 1 jen tak jednoduše přijít. Takže počkáme v klidu, našetříme si ten elixír a uvidíme... jak to zahrajeme dál? A zkusil bych rovnou poslat takovýhohle Hogridera, který by toho Knighta mohl trošičku odtáhnout. Knight se sice vrátí na tu věž, ale Hogrider... chtěl jsem říct, že je na věži, má tam teda tornádo, ale... aspoň jedna pozitivní věc je ta, že ten Hogrider nebyl odtažený na hlavní věž, tudíž s ním můžeme v pohodě dál útočit. A nalevo jsme mu ani nevím čím docela dost ubrali a dostáváme se tím pádem, nebo jsme tím pádem v menším vedení. Má tam teda Fireball a má Fireball na 11, což není příjemný. Pošleme semka minipeku, pošleme semka lock. A minipeka by mohla zničit tohohle Hogridera, jako ne, že ne. A jdeme teďka zase do útoku, má tam tornádo. Ubral nám docela dost na té věži, jde tam Hogrider combo, Miner combo, všechny možný komba tam jdou. Tak jo, ještě rychle teďka lock. A pravděpodobně tady ten útok nedojde na věž, protože ho docela dobře ubránil. Hogrider je tam, dává jeden hit. Musíme ho nějak čipnout lidi tím minerem, aby Hogrider alespoň dal jeden hit. A pak by to mohlo být fajn. Netrefil mušketýrku, jdeme útok. Zep, BOOM! Mušketýrka tankuje, Miner tankuje všechno to, já nevím co mám říkat, ale mušketýrka je na věži, ještě Hogrider hit, Hogrider hit, hit, ne, Hog nedává hit, ještě v Ornejsku 9 životů, je to na jeden lock, jdeme na další zápas, teďka jestli prohrajeme, tak už s Masterem nedropneme, takže vlastně už nemáme co ztratit, proč víc lidí nehraje Hogridera, protože on se celkem v pohodě brání, jo, já už vím, jak teďka řeknu, že se v pohodě brání a 2 minuty na to mě zničí, ale je tam ještě Fireball, škoda, že teda tady ta peka si nedá hit a ubral nám tam 1000 životů 11-kovým Hogriderem. Hodíme gardy na zastavení tyhle ty mušketýrky a mám nachystanou teda už i minipeku, kdyby tam přišel ten jeho útočný Hogrider. Proto pošleme Hogridera my, do semka skeletoni, takže jenom zep, boom. A tady tahle ta mušketýrka by alespoň mohla zničit tu jeho mušketýrku, když už nic jinýho. Ještě hit, super, dokonce ještě přežila, takže teďka ji zkusíme vyslat do takovýhohle rychlého counterútoku společně s tím minerem. Škoda, že ten Loki zabil, jinak si myslím, že bychom tu levou věž dobře čipnuli. Musím teďka zase dát obranou minipeku, tady tenhle ten Hogrider definitivně nemůže projít. Tak jo, položíme teda zase mušketýrku dozadu. Myslím si, že nám ji zabije na jednu ránu Fireballem, protože nejsem si jistý, ale tak nějak tuším, že ten Fireball bude mít na 11. Hodíme semka teda takhle jenom lock, má ho teda na 11 a možná tam přijdou skeletoni, přesně tak, takže ještě zep. Což znamená další chip damage navíc. Hogrider klasicky neprojde, přichází tam trošičku zbytečný Fireball. A ten nám dává tu možnost položit si mušketýrku dozadu a vybudovat nějaký ten silný útok doleva. Zep, bum, bum. A vidíte, že mušketýrka už je zničená, ale on už stihl proseklovat další mušketýrku. Náš Hogrider se teda pravděpodobně nedostane na věž. Co se dá dělat? Hodíme semka ještě rychle gardy. Gardi teda budou tankovat tady tuhle tu mušketýrku, což je dobře. A je tady nějak moc mušketýrek poslední dobou na mě. 40 vteřin dokonce, myslím si, že tady to vypadá zatím na remízu. Ještě ale nechci nic zakřiknout, protože. Pořád to můžeme třeba prohrát, že jo? Což bych teda jako nechtěl. 30 vteřin zbývá dokonce. Vyhodíme Hogridera. Vyhodíme semka takhle lock. Zep, bum, bum. Škoda, že tady ta minipeka nezničí ta, aspoň tu mušketýrku, kdyby zničila hit. Gardy rychle. A myslím si, že tady tohleto už je jasný. On teda ještě se snaží dát nějaký rychlej push. Teďka by nemusel mít moc elixíru, ale 4, 3, 2... jedna Hogrider hit! Kdyby na té věži bylo o 100 životů míň, anebo zbývalo ještě tak o 2 vteřiny víc, tak bychom to vyhráli. Každopádně máme tady remízu, máme tady dokončený nějaký questík a máme tady... ale lidi, na tuhletu draft chestku bude speciální video, který pravděpodobně teda uvidíte od tohohle videa za týden, aby to nějak sedělo, pokud jsem teda to video už nevydal, takže
rozhodně si stojí za to na to podívat, takže jestli ještě nemáte odběr, hoďte ho tam, ať o tohle nepřijdete. Každopádně tohle bylo pro tohle rankový pushovací video všechno. Podařilo se nám dát těch 4900 trofejí, i když zbývalo jenom 10 minut do konce sezóny. Pokud se vám tohle video líbilo, budu rád, když dáte like, komentář, odběr, nebo ho můžete sdílet svým kamarádům, no a já se s váma loučím a vidíme se u některého z dalších videí z ranku, takže zatím, čau.